Dobrý den, město Prachatice zde reprezentuje jeho starosta, pan inženýr Martin Malý. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Co Prachatice a kultura? Teď, bych pravdu řekl, tak nevím, odkud mám začít, protože té kultury je v Prachaticích opravdu hodně. Určitě největší slavností, největší kulturní událostí každého roku, již po 25 budoucím V příštím roce to tomu tak bude. Po 25. jsou slavnosti Solné zlaté stezky. Tyto slavnosti Solné zlaté stezky jsou dvoudenní již dnes. První den je v takovém tom historickém hávu, jsou zde historické průvody v historických renesančních kostýmech a podobně. A ten druhý den je spíše takové komerčnějšího žánru, jakože zde vystupují některé kulturní soubory, současné pop music a podobně. Každý z těchto slavností, každý rok se zúčastňuje celá řada i významných občanů celé České republiky a těch návštěvníků může být třeba i klidně deset tisíc. Jsou to slavnosti Solné zlaté stezky, ale je zde celá dal, řada dalších zajímavých kulturních akcí. Mohu zmínit, že třeba prachatice se stávají útočištěm a také již po mnoho let letní školy staré hudby. To je mezinárodní projekt, jehož se účastní možná až 10 národností, které zde jeden týden přebývají a učí se nebo předávají si vědomosti o tom, jak se v historii tancovalo, barokní tance, renesanční tance, renesanční krásná hudba, celá řada koncertů se odehrává v našich dvou kostelech, jak kostele svatého Petra a Pavla nebo kostele svatého Jakuba. Taneční kurzy jsou pak třeba například v našem Národním domě a podobně. Další kulturní události jsou třeba dny duchovní hudby. To je zase Pásmo několika koncertů, které se odehrává především na přelomu května a června, takže zase se to týká hodně, je to pronutý duchovnem, to znamená, že ty koncerty probíhají v našem nejznámějším kostele, kostele svatého Jakuba. Ale určitě kultura jako taková je třeba říci, že třeba nezapomínáme v našem městě ani na ty starší občany. Takže u nás je třeba mezinárodní přehlídka dechovek. Ty dechovky jsou de facto z celé Evropy. Největší účast je tam pak samozřejmě dechových souborů, které jsou z českých zemí a Německa sousedního, ale i třeba z Belgie. Pak nezapomínáme ani na ty nejmladší, takže ta nejmladší generace těch náctiletých, jestli to tak mohu říci, a starších se může těšit na festival Mezibrány, který je de facto přehlídkou několika desítek současných kapel, současné pop music, a to od toho nejtvrdšího žánru až po ten, po ten, po ten střední prout. Takže A to probíhá někdy v tom měsíci polovině srpna, dalo by se říci. Takže i na toto zvu všechny. Co se týče kultury, tak kultura je trošičku prostoupena i tím naším historičným. Takže tady máme podzimní slavnosti, které jsou zhruba ve stejný den, jako jsou dny evropského dědictví, to znamená i dny, kde se otevírají všechny památky ve městě, a zároveň tady máme malé podzimní slavnosti prachatické, kde je zase starý středověký jarmark a podobně. Doplněné samozřejmě i koncerty. Pak mohu zmínit třeba i to období adventu, kdy se pravidelně na prchatickém náměstí po čtyři neděle setkáváme, nejenom abychom slavnostně zapálili svíci na adventní věnci nebo abychom slavnostně rozsvítili vánoční výzdobu a náš stromek, ale aby třeba to bylo prostoupeno dalšími koncerty a podobně, které se konají buď přímo venku u našeho stromu, anebo se konají v divadle našem, anebo v sále Národního domu. Takže té kultury je opravdu u nás hodně, mohl bych takto pokračovat dál a dál. Vy jste zmínil divadlo. Vím, že máte krásné divadlo, které jsme navštívili. Máte tam spoustu představení celoročně, asi. To byste možná nám mohl říct: nějaká významná představení, která se u vás konala v Prachaticích. Co se týče o divadelní žánr, je u nás v našem městě postaráno. Ale i v divadle se potom konají. I třeba méně významné kulturní akce, jako jsou lokální soutěže, přehlídka divadelních souborů, která se jmenuje Štít a Štítek, to jsem teď přehnal, když jsem to nazval lokální, protože to by mě právě ty účastníci asi dali za to. Takže tady se opravuji, je to celonárodní přehlídka divadelních souborů a soutěže divadelních souborů, které probíhají vždycky v jarních měsících a jmenují se Štít a Štítek a má to i svou poměrně dlouhou historii a to sice čtyři let. Já se vás nemůžu nezeptat na vaše muzeum, které myslím si, že uchvátí každého návštěvníka. Tam vlastně vy jste zmiňoval, že je to kulturní památka, ale tam vlastně návštěvníci v muzeu můžou vidět historické momenty celých prachatic. Je to tak? Ano, naše prachatické muzeum se snaží nějakým způsobem přiblížit tu slávu našeho města v tom středověku. A proto je tam významná expozice právě věnována Solné zlaté stezce. Mohu pozvat úplně všechny, kteří město navštíví, protože oni uvidí na maketě, jak to město vypadalo ve středověku. De facto to byla taková perlička mezi, mezi horami, mezi, mezi kopci s červenými střechami. Krásně je to vidět třeba z naší, naší rozhledny na Líbíně, jak to asi mohlo ve středověku vypadat. Nicméně dá se říci, že naše prachatické muzeum hodně dbá také na to, aby různě měnilo ty své expozice podle zrovna současných událostí. Takže jednou je to třeba věnováno spíše více Rodákovi, který je ne z Prachatic, ale z blízkých, blíka, blízkého Vlachova březí, který zde působil, a to sice Jakub Burza, podle něhož dodnes je stavěna celá řada krásných barokních štítů, které se nachází v celé řadě vesnic, které obklupují právě Prachatice ale právě jsou to i tematické různé další expozice, například nedávno nádherná expozice o nádherných historických obrazech, kde je stvárněno naše město tak, jak procházelo různými etapami svých dějin.